Radiožurnál je 13 hodin. Zprávy má pro vás Jana Gulda. Radiožurnál, zprávy. Víme, co se děje. Český rozhlas Dvojka. Bylo 17 hodin. Český rozhlas Dvojka. Zprávy. Prezident Zeman odvolal teploty do 30 stupňů. Zprávy a Naďa Procházková. Dobré odpoledne. Bylo 16 hodin a stanice Český rozhlas Vltava vysílá zprávy. Bylo 14 hodin. Český rozhlas Plus. Zprávy. Vláda je znovu ve vazbě. Zprávy s Evou Ziliziovou. Je 12 hodin. Český rozhlas Region. Zprávy. Regina Dab Praha. Zprávy. Hezké poledne. Pražští hasiči letos evidují méně požárů pro vládní ČSSD. Radio Wave máme přesně 8 hodin a přichází první dnešní zprávy a s nimi Nikol Staňková. Zprávy Radio Wave. Radio Wave. Zprávy Radio Wave. Český rozhlas Radio Wave. Radio Wave. Radio Wave. Děláme vlny. Radio Junior. Minutové zprávy. You are listening to Radio Prague, now broadcasting in English. Radio Prague News. Deputy Minister René Schreyer is failed to retrieve the bodies of two Czech mountaineers who died while climbing the troll wall in the southwest of the country.